Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, až už pominou. Teď, když tvář ztracená vláda věcí být, zpět se to vynabrát. Tatínku, co měla znamenat ta písnička? Víš, tahle písnička znamená moc pro nás všechny, co pamatujeme sametovou revoluci. A proč? Tenkrát se národ odhodlal a vyšel do ulic, aby tehdejšímu režimu ukázal, že už odmítáme žít v nesvobodě. Tahle písnička se stala symbolem našeho snažení. I ty jsi tam byl, tati? Ano, celé to začalo před 30 lety. Když jsme šli se spolužáky ze školy říct na Albertov, co si myslíme o tom všem. Nedopadlo to ale, jak jsme čekali. Nestalo se ti nic? Naštěstí nic, co by stálo za řeč. Jiní ale tolik štěstí neměli. Co se stalo potom? Po celé zemi se rychle roznesly zprávy o tom, co se nám stalo. Celý národ se za nás otevřeně postavil. A naše odhodlání rostlo. Thank you.
Tati, proč všichni tenkrát vlastně chtěli tu změnu? Protože jsme žili v nesvobodě. Neměli jsme práva, jako máme dnes. Třeba i muziku jsem nesměl poslouchat, jakou jsem chtěl. Tedy nesměl, ale stejně jsem to dělal. Jak to nakonec celé dopadlo? Cesta byla ještě dlouhá, ale nakonec pravda a láska zvítězila. Velká je zem, šplouchá na ní voda. Velká je zem, šplouchá na ní voda. Co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda. Co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda. Praha je jedno z nejkrásnějších historických měst na světě. Můžeme být vděční za to, jaké dědictví nám vytvořili a zanechali naši předkové, a musíme o něj s pokorou pečovat a ne ho nechat chátrat a pak zbytečně bourat. Praha ale musí být také moderním místem k životu. Chytrým městem, které využije příležitosti nabízené technologickým pokrokem. Čekají nás velké výzvy.
není možné dát vše do pořádku na počkání, ale už jsme se vrhli naplno do práce. Děkuji všem, kteří jsou u toho s námi a přeji nám všem co nejvíce splněných výzev v roce 2019.